Dokážete si tipnout, kolik lidí na Sokolovsku dává krev? Z počtu těch, kteří jsou ochotni pro společnost něco udělat, možná budete překvapeni. Transfuzní oddělení v Sokolově zahájilo svou činnost v roce 1993 a tak se v letošním roce dočkalo výročí 20 let. Od úplného počátku zde byla také současná primářka oddělení Zuzana Fialová. Byl to pro ní krok do neznáma. Protože jsme vůbec nevěděli, co to obnáší. Transfuzní oddělení tady nebylo v Sokolově, že vozilo se to z Karlových Varů z nemocnice, takže jsme začínali vlastně od píky a pracně jsme se dostávali k nějakým standardům. V průběhu těch let došlo k obměně vlastně přístrojového vybavení. Všechny metody se automatizovaly nebo aspoň poloautomatizovaly. Když jsme začínali, všechno se dělalo ručně a byla tam poměrně velká možnost té lidské chyby, takzvaně. Dneska už je to tak, že všechno dělají víceméně přístroje, všechno se dělá přes čárové kódy, prostě změnilo se ta práce k lepšímu, musím říct. Dnes už má oddělení zavedeny všechny potřebné standardy. Výroba transfuzních přípravků spadá do kategorie výroby léčiv. Pro tuto kategorii jsou stanovena přísná kritéria pro kontrolu kvality celého procesu výroby a vyšetření. Hlavní je ale každodenní přístup k dárcům a klientům. Že na to jdou v Sokolově dobře, ukazuje i počet dárců. Tím rozhodně netrpí. Skladování krve je omezeno na zhruba 40 dní a tak je velmi důležité mít možnost ihned reagovat na potřeby nemocnice. Máme v databázi přibližně 2800 dárců. Dá se říct, že tak 2/3 jsou muži, 1/3 ženy. Většina dárců je ve věkovém rozmezí 30 až 50 let, ale můžeme říct, že se hlásí i noví mladí po 18. roku věku, což samozřejmě je pro nás potěšitelné. My ty dárce zveme hlavně podle krevních skupin, podle toho, co potřebujeme, jaké krevní skupiny máme na skladě, jaké máme pacienty v nemocnici, a zveme to formou SMS zpráv. A jaká je motivace lidí, kteří jsou ochotni bez nároku na finanční odměnu dávat nejcennější tekutinu? Nevím, já vždycky to s těmi dárci probírám, když je oceňuju jánskými plaketami, že prostě my jsme velice spokojeni s těmi našimi dárci. Ty dárci jsou vždycky ochotní přijít, když jim třeba voláme a potřebujeme a oni nemůžou, tak naopak jsou strašně zklamaný, že třeba nemůžou nám víc vstříc. Takže my samozřejmě těm dárcům teda dáváme tady nějaké občerstvení a mají, když jim to zaměstnavatel umožní, i to volno za ten odběr, ale není to pravidlo, protože ti soukromníci už dneska to volno nemusí dávat, ze zákona to nemají nikde nařízeno, takže je to v podstatě spíš záležitost těch větších podniků, ale ti lidi prostě chtějí pomáhat. Transfuzní oddělení provádí průměrně kolem 5500 bezpříspěvkových odběrů krve ročně. Z tohoto počtu je asi 200 těch, kteří přijdou dát krev poprvé.